Brouf lidi, moje jméno je Hagrid a já vás vítám u Hagrid Boxu 3. dílu. Nejprve bych se chtěl omluvit za to, že v prvním dílu je posunutý ten zvuk, což jakožto nevím, jak se mi povedlo, ale no neřešte. Hlavně, že jsem se omluvil. A teda do třetího dílu jsem si připravil tuto místnost, že zapojím před váma. On nějak trošku vysvětlím, ona si to se nebude složitý. Takže blbě. Mám tu 4 pulverizéry, basic, jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pak takhle jakoby do, aby měl z každé strany, aby byla pec a ze spod. Vzadu, aha, je generátor, který už je teda taky nabitý a tady jsou nějaký pipy. Přepekl jsem v rámci možností všechny suroviny, mám nějaký nový it, ty jsou vlastně už tady a tady. A nejprve si asi nastavíme základní konfiguraci. 100% jistý je, že ze zhora budeme brát stup. Stup a teďkom. Ten dolů bude žlutá, protože ta je málo. To jakoby do žlutýho jde toho hodně málo. Bude to jakoby ten, to je ta šance druhá. To jakoby ne šance druhá, ale spíš jakoby, že máte šanci nějakých třeba 15% tady, že získáte gravel. Tak to je na to, aby se nám to nezasekávalo, tak mám udělaný takhle, že dolů mi půjdou ty věci, jako vy, co můžete získat z toho. A klasika, levo, pravo, od každého toho stroje půjdou itemy do normálních pecí. Mám vyzkoušený, že by to mělo nějak jako vystíhat. Tak. Počkejte. Dobrý, někdo mi vzoruje. A PC budou úplně jednoduše nastavený, že ber, dávej, ber, dávej, ber, dávej, ber, dávej, ber, dávej, ber, dávej. A vlastně to musí vynastavit na ty pece takhle, aby mohli přijímat jakoby. A ty musí vynastavit, aby mohli přijímat takhle zrcadlové neboli s obou. A dolů to vždycky bude dávat výstup. Tady ještě teda jedna pec chybí. Kdyby tu, no tak, tu tam nějak dodělám. Dobrý. Jedna trubka. Tady trošku tma. Ještě vlastně tady bude trubka. A tady trubka vlastně nebude, takže to hodím. A jsem se spletl zase o blok. Tak. A teď vám se podívám, jak se dělají trubky. Tem a ten tohle to neudělám ještě. Illuminated ingots to nemám. Ne, to fakt nemám. Takže lead a tin. Vlastně pak tam dám ještě to hardnet.
Proč lítám? Lít. Aha. Atin. Lít. Atin. Lít. Aha. Takže by to zase bylo jen. Lít. Atin. Lít. Aha, ne silver. Aha, už možná vím proč. Tin. No, 22 ještě, dobrý. Tak, máme nějaký trubky. A teďko by to chtělo... Jak jako upgradey. Aha. Tak dáme tady tyhle ty. A jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Aha, ta blbost je blbě tady umístěná, tak půjde někam jinam. Druhý. Ono je pozitivní to, že já tady nebudu muset řešit žádný problém, protože mám, že nemám u těch strojů povolený víc stran, takže nemusím tam dělat nějaký vypínání těch trubek, nastavování, že nemá to posílat do tohohle slotu, ale jenom do tohohle. Aha. Takže trubky nestačily. Aha. Nechci spát, já chci tohle. No, teď to vybnu to. Všich 12, to snad už bude stačit. Aha. No. Jo, ještě vlastně, tady se to musí spojit. A je dobrý, že aspoň se procpu mezi těma trubkama. Tak. Aha. No. Ne, blbě. Tady ten blok má vej. To je vlastně dobrý, že se to dá takhle povypínat pěkně. Žád vlastně nemusím přenastavat žádný trubky, že to jenom takhle můžu udělat. Ten. Tenhle řetěz. Zadu to takhle zastavit, aby nebylo vidět skrz. A je to taky můžu zastavit, oblok. Tak, teďkom. Třeba, nevím kde je. Střed je tady. Takže semka přijde. Output chest, input chest, input hopper. Chestky mám. Output chest. A input chest, kolik přemýšlím kam ji dát. No, nejlepší by bylo, nebo jak se dělají tady ty. Iron nuggeta tohle. Už bych to na ten hopper jako buffer. A jo, asi tam dám hopper jako buffer. Někam to chce umístit tutu. Tak prozatím se to udělá. Jo, takže no. To přijebnu. Jo, ještě ten hopper bych si mohl vzít. A hopper je tady. Ne. Jo. Třeba místo toho hopperu.
to nakonektovat na to, to na to. A tady vlastně, jako není to zase moc estetický. A ono to asi nebude posílat. Posílat jako štovajce mi, takhle samozřejmě, nebude. No a tím pádem si to řeší úplně jednoduše, když to neposílá. Pak se nic neděje. Je ta čestka se poposune. Ta se níž. A takhle. Bude potřebovat třeba to jednu sem. Hej. Jo, aha. Víte, nějaký ty stroje jsou povypínaný. Že ne všechny tady fungují tak, jak mají. Dovol jsem se podívat. Dobrý. A ona vlastně, a víš, tu musím čekat tady. Tady si rozdrobíme tohle. Tady si třeba hodím přepíct. Kolik nám to potřeba písku? Jeden? Jeden. No je to teda ukrutně pomalý, ta transportační linka. Nevadí. Tak. Takže já najdu sem, tady pozbírám tohle. Tak pozbírám. Třebuju nějaký jo, redstone mám. Takže. Vytvému si dva. No možná, když... Aha. Tak si to vyupgradeuju, dám si tam. No to může tát vlastně extraction 2 sekundy a max tech size 16. Což je dobrý. A, aha. Takhle disenable. No. Jako ono to bude se snažit dát do nejbližšího inventáře. Určitě. Jestli to tak funguje, ano. No a s nimi jsme v háji, protože nemám velkou energetickou zásobu moc. Kam šlo to železo? Bude to železo, tady někde musí být 10, nějakých 27 železa. To bych docela prioritně potřeboval vše dělat. Jo, možná to železo je v nějakém tom další. Jo, aha, železo je tady. Tak, zlato půjde do prdele s prominutím. A vlastně jsme energii jsme určitě na nule. Jo, energie jde šíleně rychle dolů. The furnace generator. Musím já nemám ani za sebou uhlího. A jako to železo, to je jako kde? Říkám jsem, odnikaj jsem si bral to železo. Když jsem ho hodil. Ale bože, jak je to železo? Tady žádný železo není. Ale no, tak. Hej, Minecrafte. To železo, co se... Aha. Jo, ono se to někde vlastně zaseklo, nejspíš. No tak dělej. Co je tady? Jo, jsem zase energii dole. Ne, blbý, budu muset nějak vymyslet. Si na lávu to udělám. Tý lavě. Všude tři prdele. Snad to bude stačit. Ale teda to, asi tam jsou potřeba, myslím, že... tyhle, ty, jak ono se tomu nadává. Jsou potřeba... Jo, blok železa a gold, takže to není problém pro mě.
blok železa a gól, tak to není problém až takovej. Blok železa, gól mám. Furnace, blok železa, gold, redstone, mám vlastně lava generátor, který můžu vyvnout vedle tady toho, a ještě nějak tu lahu. Kyblíček vody, ten fakt ne. Tak, kyblíček vody není. Aha, venku je tma. Někde tady musí zářit láva. Vím, že tady někde je. Jo. Tady je láva někde. Jo, tady je. Máme vlastně i lávu, to zkusíme, jestli nám to pomůže nebo ne. Takže pojďme na lávu už. Jako on ten jeden kyblíček, to bude mít, to má takovou spotřebu. Aha, a jako ten kyblíček jako šel. Jo, takže ono se to ani nevzalo, jo. Když už jsem tady, no ne, aha, tady to úplně došlo, hele. Drum. To je ze železa. Portable tank. Aha. To taky nic. Co je to? Lava krystal. Taky nic. Thermal. Expansion. Ještě to tam najít. Hej. Copper a nebo copper a 4 skla a invar. Že a já chci rovnou tohle. Aha. Jo, možná ten copper, kdyby byl, tak by to taky nevadilo. Tohle, tak. A ještě když jsme tady, tak iron tin. Tin. Tak, už máme všechno, co potřebujeme. Vyletět nahoru. Nabrat si tu lávu. A to je sem. Takhle tam. Hej. Aha. No to je na 32 kyblíků tohle. To je dobrý. To jsi říkal, že to bude na něj. A vlastně tam to je na 16, ten základní, tak to je vlastně na dvojnásobek toho. Mě to nebojí, kolik tam toho je. 22. To naplním na 30, on se to stejně spotřebuje během pár minut. Takže to je úplně jedno, jestli to naplním celý nebo ne. Ale přitom, když to naplníme celý, a no. Hej, tady je nějaký blok. 30. Ještě dva kyblíčky. Jeden. Druhý. A jeden takhle do inventáře. Tak. Tak máme 30 kyblíků lávy, to bude stačit na chvilku. Aha. Jo, dobrý, tak čas ještě taky nějaký máme. O, ježiš, jenom 50 fps. Ups. Aha, tak tady to všechno došlo. OK. Tak. Otoč se. A dělej.
no nice. Co? Ono už to všechno přepeklo. Aha. Přepeklo. Jo, ona vlastně, oni vlastně nejsou energetický trubky všechny udělaný. Aha. Takže proto ona se to... Aha, nemůže se šířit energie správně. Lít. Ještě šest, těch vlastně, šest z nich snad stačí. Nebo nestačí. O. No, tak o jednu to nestačilo. Tak. O, tady je nějak, jo, jsem tady se dělal mist. Tak, a teďko najít všechny suroviny. Aha. Jo, do pulverizeru, když to hodím, tak mi to udělá to, co mi to udělá, což je správně. Tak. Narveme to tam. Budeme čekat, vlastně myslím, že správně první, protože je to nejbližší inventář. A je volnej. Výborně, tak a teďko, jestli to z toho vypadne správně. A teďko mu doje... No, výborně. To připadne... Aha. Pulverized shiny metal. Jo, obsazený vlastně všechny pece. Co, to už je zase vybitý úplně. Aha, ono to nestíhá, protože oni nejsou nabitý asi tyhle ještě všechny. Tak. Aha. No. Tady nejsou ty pulverizéry. Tady už to nedělej nic. A jo, vlastně. No, mohu tady mám jenom pár surovin, takových přepečených. Tak, a ono teďka se vlastně naplní ten blok sám o sobě. Ještě ne. Si pojďme na lávu, protože nenapadá mě nic, čeho bych měl tři prdele, mohl to... házet, jako bylo to, on měl lehce sehnatelný. Ještě to není, tak co se tady plní? Tady všechno je. No, asi trubky mají taky nějaký buffer, ale nevím kolik. Což tak asi... No to... Jako neukazuje to třeba... Aha, kolik mají trubky? 14 000 RF mám v trubkách jenom. Což je celkem dobrý. No a vlastně to, co jsem chtěl za díl, jsem stihl. To nevím, kolik to máme, no nejde. Tohle ještě můžu dát. To je všechno, ještě tady něco dáme předrtit. Tohle. Co jsem chtěl zadíl, jsem stihl. A čas už taky vypovídá o tom, že už by mohl být konec dílu. Reklama na Skypeu Windows 7 Professional za nějakých 1349 korun. Zajímavý. Co to je? Sulfur. Jež 24 sulfuru. Pána boha. Co s tím budu dělat? Tak se podíváme. Aha. Jo, Pyroteum Dust. Nebo Gunpowder. On možná ten... A ty se používáš na co? Ach. A na Overclock. To je dobrý. Wow, tak to je dobrý tohle.
Takže na overclock se to používá. To je dobré vědět, že je teda dobrý to mít. Dále, taky vypadla nějaká síra. Nevím, třeba to házím semka. V budoucnu teda, co plánu s tím ještě dělat, je, že semka, že nad každý ten stroj, že do týhle, že na tuhle čestku se připojí item sync moduly, semka se připojí extract modul, nebo ne, jak se to jmenuje, všechno to je z modu logistic pipe a propojí se to do celé sítě. Takže tohle je to pro tento díl, ve kterém jsem stihl to, co jsem chtěl, víme, tak jako jsem to měl připravit, jak to není problém, to bude všechno. Mějte se hezky a čau.